Tak zrovna se nacházíme tady v Ostravě Pustkovci, je tu tradiční pouť a my se spolu pojďme podívat na atrakci. Jdeme tam. Tady můžeme vidět první stánky. Tady se nám ještě bude rozkládat hlavice jako korzár. Autodrom. Všechny atrakce tu stojí 40 korun, krom autodromu ten by měl stát 80 korun. A jsou tady do 18.9. Tady může vidět Show Energy. Skluzavku autíčka. Ale tady ty drafty. Dětskou mánež, dětský rytířkový pilotoč. Autodrom za 60 dokonce. A tady může vidět velkou dráhu. Takže se o tu teda všechno.